Zdravíčko. Dneska mám pro vás takovou Minecraftí drobnost. Je to aplikace pro Android, která spojuje augmented reality s Minecraftem. Augmented reality je když se nějakou kamerou snímá svět a na displeji je obraz toho světa a počítač do toho obrazu ještě přidá nějaké svoje další věci, které vypadají, že jsou součástí toho světa. To znamená, reagují na pohyb té kamery. Jo, když chodíte kolem, tak se otáčejí a tak dále. Takže existuje taková v podstatě jenom hračička, není to žádná extra hra. Je to český produkt, jeden Čech to vymyslel. A tady tenhle ten obrázek si jich vytisknete, já vám pak dám odkaz do popisky a tak dále. Vytisknete si tento obrázek, který tam na internetu je na stažení. On je tam barevně, ale stačí ho vytisknout dokonce i černobíle. A vlastně ten obrázek označuje ve světě to místo, na které chcete přidat ten počítačový obraz. Takže nejdřív ukázka, jak to vypadá, v podstatě hotové. Když si dáme load, já už tu mám připravený takový jenom ukázkový svět. A dáme to takhle, nevidíte nic, modrá deka. Ale jakmile zabereme obrázek, tak na ten obrázek si to postaví 3D obraz z Minecraftu postavený, jo, k kterému můžete chodit, přibližovat se, je to prostě ve skutečném světě umístěná věc. Takže výsledný obrázek se chová, jako by to bylo opravdu součástí skutečného světa. Ten výsledný, ježiši, je to složité s dvěma kamerama, výsledný obrázek pak živí a reaguje prostě na vaše pohyby. Můžeme si přiblížit se úplně až blízoučko. Aplikace není nijak náročná, tohle je Samsung Galaxy S3, což je mobil z roku 2013. A můžeme si ukázat klidně, můžete klidně dále stavět, tady se dá vytáhnout z boku menu, vybereme si třeba okno a dám si tady okno, tak jak to znáte z Minecraftu, a ono to je stále živý, skutečný obraz. Tohle je to taková prostě srandička, nic moc se s tím nedá hrát, nebo tak, je to prostě zajímavost. Frajeřinka ve škole, po přestávce samozřejmě, ne v hodině, můžete předvádět, co se dá dělat. Můžeme si tu přidat třeba další dveře zase někam. Jo, je tu pár kostek, není jich moc, to je všechno, je tu jenom zatím 10 kostek Minecraftích. Voda, že by, jak se bude chovat voda? Jo, kostka vody. Takže takhle. A teď si můžeme ukázat ještě v podstatě návod, jak se to celé, tohle už je hotová stavba, takže jak se s tím pracuje a začíná. Já tady na zemi se u toho válím. Tady si to můžete uložit, ten výsledný produkt, což mi nechcem. Takže já se z toho, nevím, jestli mě to vrátí, nebo úplně to zavře tu aplikaci. No, pracuj. Velmi výkonný mobil. Jo. Takže když to dáme od začátku, dáte si play game a čekáte. Tak. Takže si můžu natáhnout síťku, jak potřebuju. To by bylo dost malé, to bych měl jenom 5x. Teď se to dá roztahovat, jo, a měl bych to jenom prostě 5x4, takže si to ještě trošku zmenším, ať mám víc místa pro stavění, a můžu si tu natáhovat tu síť. Jednoduše, řekněme, že to budu chtít takhle. Dáme play game. Tak a teď mám volnou hrací plochu, odsud si můžu vytáhnout příslušné kostky a můžu začít stavět v celku normálním tradičním způsobem. Dáme tu trávu kolem, dřevo,
a máme 3D hotový svět, kolem kterého se dá chodit. Tady můžou být kolem stát skleničky, to zvládá docela dost všelijakého. Můžu tady vrazit ruku a přesto se to pořád ještě drží, aspoň těch zbytků toho obrázku, který tam je. Takže tak, no a případně ten výtvor si můžete dát save, tady si ho pojmenujete, uložíte a příště můžete rovnou na začátku té hry můžete dát load a začít rovnou už s tím hotovým postavenou věcí. Takže to by bylo vše, mějte se.